так вот, дрифт, дрифт, дрифт. Дрифтежи. Ти вона та сі з того пінчі, ти вона тады. Ježiš, to je ale hezký pejsek, no ahoj. Já vás zdravím, párci, u novýho videa. V dnešním videu se budeme věnovat kůži, opravy kůže. Protože tady na poršáku mám takový prostě, jak ta kůže je světlá, tak na tom jde vidět cokoliv, jo. Tím, že byly i lehce obarveny, tak to se mi povedlo dostat dolů. Jakoby ty bočnice od džínů prostě a od toho prostě se tomu člověk fakt neubrání. Tak jsem se chtěl pověnovat trošku opravy těm praskancům tam takovým. Jsou na to special jako věci. Když jde o kůži, tak já dělám teda už jako v nějaký pátek s Color Lockem. Je to německá firma a ty produkty fakt jako fungují, co se týká čističů, úplně super jako za mě. Mám tady takovýho ty věci, mám toho tady fakt jako hodně. Ještě než vám to ukážu, tak samozřejmě budu rád, když se koukněte na e-shop, podpoříte moji tvorbu, koupí třeba trička, kšiltovky nebo něčeho na auto. Bude se to teď rozrůstat zase o nějaký sortiment a takhle. Takže to jsem jenom chtěl říct takhle na úvod, já jsem na to zapomněl předtím, než, protože ten hezký pejsek mě úplně rozhodil samozřejmě, že jo. Takže takhle. Jo, já tady mám teda od toho Color Locku, on se blbě vyslovuje, ale mám tady toho fakt jako hrozně moc. Mám tady barvy, jo, dvousložkovou barvu teda, mám tady různý takovýhle blbosti, jo, tady odmašťovák, jo, na to, tady vlastně lesklej lak na kůži, tady matnej, tužidlo, jo, tady přímo namíchanou barvu na poršáka, tady na mojeho, což míchají vlastně, že jim tam pošlete třeba opěrku, jo, nebo něco takového, a oni vám to přímo namíchají. Vlastně na to auto, což je skvělý. Myslím, že to trvá necelý týden tam a zpátky, takže nic moc hroznýho. Mě nikdo nenechá bejt prostě. A tím, že tady už jde vidět opravdu, že ta kůže je o to nasedání, jak to tady má to boční vedení, tak je prostě zničená, je odřená. Není teda, tady to prostě Porsche má kvalitní kůži, ale jde vidět, že to obarvení té kůže, protože každá jakákoliv kůže, co je takhle v autě, má nějakou takovouhle barvu i černou, tak je obarvená. Takže my tomu vrátíme barvu, ale ještě tady jsou takovýhle prasklinky v tom. A já jsem teda koupil i ten tmel na to, ale myslím si, že úplně nebude třeba to tady nikde tmelit, protože tady velký praskliny nikde nejsou, jo. Tady si můžeme ukázat, jak je to vlastně už udělaný. Ta spolujezdcová nebyla tak hrozná, jo, je to už i dobarvený. Takže jakoby ten rozdíl tady skoro žádný není. Není na tom ještě teda lák, jo. Takže ten si namíchám v poměru vlastně 70:30, plus ještě tužidlo teda. A bude to mít takovýhle krásný finish, jako je to tady na tom originálu, jo. Tady to bylo vlastně vydřený úplně stejně, tady v tom švu, jako je to tady, jo, jestli to jde vidět. Takže tady opravdu, jak se nasedá, vysedá z auta, tak tady to trpí nejvíc. Jo, takže tohle si opravíme. Jo, tohle, co tady používám, co tady je, tak tohle je vlastně taková barva, která vám za celý takovýhle ty malý jako nedokonalosti na té kůži. To potom vypadá takhle, já vám to potom pustím, jak jsem to dělal. Dělal jsem to několikrát. Potom se to i brousí takovýmhle smirkem, jo, co mám tady, abyste to zarovnali a připravili si to pro tu barvu. Jo, samozřejmě musí se to odmašťovat, ale základ je takový, že nejdřív se to musí pořádně vyčistit. K čemu slouží teda od toho Color Locku ten Stark, což je takovýhle čistič. To je tohle z toho. Jo, čistič Stark. Potom je ještě Mild, ten je jemnější, to je třeba na... To je třeba na 3 roky starou kůži, jako na 3letý auto třeba, nebo která není tak znečištěná. Ale ten Stark je takový jako silnější a ten jako čistí fakt hodně. Takže, já jsem si to teda tady oblepil, abych si nezadělal tohle z toho, kde není třeba jako nic dělat. Takže jenom opravdu tohle z toho. A teď se půjdu pustit do toho, abych to zbrousil, abych ještě viděl, kde je třeba to poupravit.
bych vám měl říct, že vlastně neaplikuju to tadyhle tu barvu, tu první, která to jakoby zadělá ty malé nerovnosti, ty díry v tý, nebo ty praskliny v té kůži, tak takovýmhle aplikátorem, jo, kudle houbičkou. A já bych to přirovnal třeba k tomu, co mají holky, to jsem byl tenkrát poučen, že mají takový ty blendry, jo, takový ty houbičky, to jsou, tak tomu bych to přirovnal, že to jako rozblendíte, jo, takže se můžete zeptat vašich paní, co to jako je, a prostě to rozblendíte, jo. Takže takhle, samozřejmě zafoukám pro rychlý uschnutí horkou vzduškou, jo, pak to zbrousím a zase budu vidět, kde přidat, kde nepřidat. Nebudu to dělat úplně do hladka, jo, třeba jako je to tady, to si myslím, že by bylo jako hodně nepřirozený, protože přece jenom jako to auto má něco najeto, není to úplně nový, takže nepotřebuju to mít úplně jako rovný. Zase, aby to trochu odpovídalo, takže něco tam prostě bude, což mi vůbec nevadí. Naopak si myslím, že to tomu přidává tý kůži takovou tu jo. No, víte co? I'm a love giver, searching for glory, I'm a strong winner. Second in the night, I'll be reaching out to every moment in the light. You know I got a reason, I got a mission that excites me. Sinning is living and I'm a sinner in the right way. Living is winning and I'ma never do it lightly. All the best people never said it would be easy. I'ma make it all happen, I will forever do it my way. Ježiši, to je ale hezký pejcek, ježiši! No. Hele, takže klasicky jo. Není nutný a hlavně důležitý to uspěchat. Chcete krásně pohodičku, opravdu tou houbičkou to nanášet, jako to se mi osvědčilo nejlíp. Samozřejmě tou houbičkou jde nanášet i ta barva, ale za mě je lepší buď airbrushovka, ale tady na ty velké plochy to bohužel teda nemám, půjčím se takovou malou stříkací pistoli. Normálně. A tím to fouknu. Oblepím si to potom, a to předbíhám, jo. Oblepím si to takhle, abych zbytečně stříkal sem. To samý potom tady, takže si to zamaskuju. A potom to fouknu, aby to bylo takový jednolitý, jo, celý. A tady si můžeme všimnout teda, jak to vypadá. Ono je to takový lesklejší, jo. Tady to už je zbroušený. Že opravdu se to krásně jako vyhladilo. A je to velká paráda. Takže ta barva je jako průhledná, nebo taková mléčná, jako, ale tady na tom, jak je to malá vrstva, jak je to průhledný. A zacelí vám to vlastně tadyhle ty nedokonalosti, co jsou tady. Jo. Se s tím dělám opatrně. Ještě další věc, teda, co jsem zapomněl říct, že tyhle ty barvy, ona je dvousložková, jo. Jak ty laky, tak i tadyhle ta barva. Tak je to prostě dvousložka a k tomu potřebujete teda školení. Takže jako není to úplně volně prodejný. Zase potom dostanete potom školení. A jinak jsou takové barvy, co vám prodají. Já si myslím, že to je tady z toho, tohle je šedá ještě z Passata. Tak vám prodají tohle z toho a to se dá v pohodě udělat tou houbičkou, ale nemá to takovou výdrž jako tohle z toho, protože tohle je opravdu tak, jak se barví třeba ty kůže jako normálně, aby to vydrželo. Takže to jsem ještě zapomněl říct samozřejmě. Ale funguje to hezky, dělá se s tím dobře, ale opravdu dělám to tady už asi 3 hodiny, takhle to tady vždycky za to, zbrousím to a znova po malých vrstvách. Protože to fakt jako tady na tom nechci to zkazit, protože zbytečně to nechá přešívat. A prostě opatrně s tím, no a zkoušet jako no. Jo, pohodě. No. I'm a love giver, searching for glory, I'm a strong winner. Don't mean no ball, cause I'm a hard hitter.
Páci, máme tu další den a ukážu vám, jak to vypadá po nanesení dvou vrstev toho, ty barvy, ne toho laku, ty barvy. Dával jsem to ve dvou vrstvách, jo, myslím si, že to úplně stačí v pohodě. A teďka je to takový krásně matný, ale já budu muset domíchat vlastně ten finish a ty sedačky, které je takovýho, takže je tam lehkej lesk, jo. Já si myslím, že to je tak třeba, všechno to dělám garážnicky, jo, samozřejmě. Takže žádný jako váhy a takovýhle věci, prostě pocitovku podle oka. Teď jsou už jako pil a tohle, to jsem alergický, tak je to trošku těžší úplně, nevím, jestli to trefím, ale myslím si, že to je, když na to kouknu mým zdravým bokem, 70% mat, 30% lesk třeba, jo. To si myslím jako, že bude tak akorát. Otázka, jestli trefím těch 70% na těch 30% toho lesku, jo. 70% matu na 30% toho lesku. To bude ještě jako zajímavý. Každopádně, bočnice vypadá takhle. Myslím si, že velice fajn oproti tomu, co to vypadalo. Tady jsem to úplně nezahlazoval, protože jako, jak jsem říkal, není to úplně jako nový auto a zase úplně nechci, aby to bylo jako to, jo. Tady prostě, já jsem rád, že zmizelo tohleto, co bylo jako tady vydřený, tady na té hraně. Takže to jsem rád, že zmizelo. Prostě to bylo, už ta barva z toho byla ošoupaná. A vypadá to teda takhle, jo. Samozřejmě všechno opět v garážnických podmínkách, jo. Teď si teda půjdu míchnout ten lak. Já vám ještě ukážu tu druhou sedačku, jo. On tady. Samozřejmě doufám, že ceníte moje nové cvičky tady. Chlebíky normálně, stylové. Já nechápu, jak jsem bez toho mohl žít, jo. Normálně to je nejpohodlnější bota, normálně, no. To je věkem asi. Tady je teda opravená tady lensta. Spolujezdcová sedačka. Jo, takže to mám takhle. Opravdu tady to je dělaný jenom airbrushovkou. Tam to je dělaný normálně pistolí, to už jsem dělal poprvé v životě. Lakovací pistolí, se s tím nikdy jsem s tím jako nestříkal. Takže to mám takovouhle pučenou. A opravdu jako pěkný. Tohle to bude asi drahá sranda. Takže to úplně jako nevím. A tady je ta airbrushovka, no, taková, jako. Takže vždycky vyčistit a tohleto, támhleto. A tady odměřování, tady je ten, to tužidlo, který mi tady chčije, sakra. No, tady je barva. A namíchám si ten lak, já si to teda namíchám tady a budu se tomu věnovat, já to nebudu natáčet, jak to budu stříkat, ukážu vám potom ten finish. Protože se na to potřebuju soustředit, ne, abych se tady ještě, abych vypínal, zapínal kameru. Úplně to nechci jako zkazit, když se mi to povedlo takhle. Dělám to fakt poprvé v životě a když se mi to povedlo takhle, už jsem skoro jako ve finiši, tak bych to nerad pokazil. A potom ještě vám k tomu něco řeknu třeba. Show me light, show me better days. I keep on spending, I need to fucking save. My mind is on, it's on another wave. Thinking all these thoughts and they possess my head for days. It's funny how they never change. True art is probably getting rich from counting all these little change. Grow until I get a range, rise until I light a wave. Get all right, my lingo. Show me light, show me bright. Mám to nalitý. Dával jsem první vrstvu takovou lehkou, druhou o trošku jako víc jako zalitější a druhou jsem nalil, zafoukal jsem to horkou vzduškou, nezalejval jsem to teda jak zahradu, jo, to bacha na to, to prostě míně víc jako v tomhle případě a myslím si, že to dopadlo úplně luxusně jako tohle. Ten finish je fakt trefený jako dobře, to jsem fakt jako teda, fakt jsem dobrý si myslím jako. Já vím, že bych se neměl chválit, ale prostě jsem dobrý, já vím jako. A to samý tadyhle ta druhá židle, ta je taky nádherná, jako úplně. Takže já jsem spokojený, teďko to nechám vytvrdnout opravdu jeden, dva dny zhruba a potom na to dám výživu té kůže, což je takovýhle mlíko. Mám tady taky od Kolovlaku, takže to tam dám. A potom přesto ještě dám vlastně tady od Gionu, co mám ten leather coat.
to je proti obarvení a takovýhle věcem. Takže to tam potom dám. Tohle je všechno připravené. Já jsem rád, že jsem to trefil na to, že jsem to dělal opravdu zase poprvé, tak já jsem se bál, aby se to neskrabacelo nikde nebo něco takovýhleho. A tady vám můžu ukázat, to jsem včera si tady nechal, jak jsem to s tím míchal. Jo, všechno to je v garážnických podmínkách, takže jsem to míchal tady vrtákem, druhou stranou. A tady vám můžu ukázat, jakože ta barva, opravdu, když tam dáte to tu židlo, tak horko těžko to jde dolů, jo, že se to zlomilo takhle celý. Jo, ale je to fakt tvrdý, jako. To z toho musím odškrábnout. Taky gumový, jako jo, ta barva. Takže snad to vydrží. Mělo by, jako. Dělají s tím jako víceméně všichni, co se tady jim jako živějí. Ten kolorlok, to vám se to blbě vyslovuje. Kolorlok, co se týká kůže, jako je asi za mě bezkonkurenční úplně. A ty židle, jako, jsou úplně skvělý. Takže já jsem rád, že jsem to udělal a že se to povedlo. Ještě jsem zapomněl říct jednu důležitou věc. Vzít si na to masku, jo. Tu jsem si samozřejmě vzal až při té poslední vrstvě, takže bacha na to. No a pak už jsem skoro nic neviděl vedle, jo. Takže buďte opatrní s tím. No a to je všechno. Já jsem možná trochu světej, já nevím. Jo, mně to přijde, možná si to tady trošku jako to, zítra vrátím Ogimu pistoli a pokud by vás to zajímalo fakt jakoby já jsem fakt asi světej, krok po kroku, jak to udělat, tak budu dělat ještě multivana, takže mi dejte vědět, jestli byste chtěli jako to vidět. Tam si ukážeme na řidičově, kde to je jako být zničený, je to zhruba stejně, jak byla tady ta bočnice. A takže si to můžeme ukázat a dejte mi vědět teda, no. Sedačky jsou teda hotový, já jsem je natřel tím tou výživou, jako ty kůže a vypadá to velice dobře. Takže na to dám ten hide od Auto Finance. Tímhle s tím jsem to natřel, takže se to tam masíruje, nechá se to bejt, malinká vrstvička, pohoda. Takže tohle a pak si to ukážu asi v autě, ale ty bočnice jsou opravdu jako hodně hezký. Tadyhle stát, které i vůči světlu vidět, že to fakt je jako pěkný ten finish. Na to, jak to vypadalo, tak je to nádherný. Jsem velice spokojen. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video. Já si myslím, že to bylo takový kratší, uvidíme. Ale mějte se hezky, mrkněte na shop a vidíme se příště. Ahojky.